Lidové misie se v Laškově na Olomoucku konaly naposledy před druhou světovou válkou. Tamní farnost je známá také díky aktivnímu faráři Romanu Vlkovi a jeho YouTube kanálu Vlčí doupě. Teď ji čeká velká radost. Primiční mše svatá jejich novokněze. Také to je jedním z důvodů duchovní obnovy celé farnosti. Lidové misie, které v dnešní době konáme, trvají 10 dní přibližně, od pátku do druhé neděle, kdy jsme tady pro ty lidi, pro tu farnost, ve které se nacházíme, aby mohli přijít ke svatosti smíření, aby mohli nejenom se vyspovídat, ale zároveň se popovídat, lebo vnímáme jako kněží, řeholníci, že když člověk prožívá něco trápení, nějaké těžké věci, možno i nějaké selhání v nějaké mravní oblasti, nějaký hřích, ono to člověku dělá svoje. Jakási duchovní koroze, můžeme tak říct. Takže je to skutečně čas, kdy se víc modlíme, víc se vysluhujeme mší svatých, víc jsou nějaké přednášky, je nějaký film na nějaké zamýšlení, jdeme na hřbitov, máme setkání se seniorama, s dětmi, s mládeží, je to duchovní čas, trochu aj sportovní čas pro nějakou aktivitu pro děti nebo pro mládež, ale zároveň ta hlavní myšlenka je to, abychom dali do pořádku svůj život s Bohem, svůj svatostný život s Bohem, abychom dali do pořádku všechno to, co nás v našem nitru rozežírá, co nás zničí. Máme zkušenosti právě s tím, že ve spousta farnostech se lidové misie naposledy konaly krátce po druhé světové válce, 46, 47, někdy v roce 50. Takže jsou farnosti, kde ty misie byly před 15 lety, ale jsou misie, kde skutečně konáme po 80 letech. Určitě je v tom jakýsi rozdíl, protože je to takový zvláštní milostivý čas. Já bych tak řekl, bez nějaké nadsázky, že je to moment, jako když je nějaké období adventu. Najednou lidé, kteří žijí ten svůj stereotypní život, nebo i v duchovním životě stereotypní život, tak najednou jsou jakýsi jiní. Je to poznat z toho důvodu, že člověk moc lehce sklouzává do jakési všednosti, aby ze své víry udělal jenom jakýsi zvyk, jakousi rutinu. Takže určitě teda je poznat. A pro mě takovým překvapením, když mi tak lidé řeknou ve farnostech, kde jsme byli po 10 letech, nebo ve farnosti, kde jiní misionáři konali misie a oni řeknou, oče, naposledy mi úspovědi během lidových misí před 15 lety řekli tohle a tohle. Je to taková síla, že skutečně aj lidé, aj věřící vnímají tento čas, že je to něco výjimečného pro ně.